Dámy a pánové, vítejte po delší odmlce při sledování další Hausmultové kanceláře pro uvádění historie na pravou míru. A bacha, co jsem se naučil, nezapomeňte si zakliknout odběr, který je v těchto místech. Teď jsem zvědavý, jak to bude vypadat, tak se to střihne. Profesor Michal Stehlík, ahoj, buď zdrav. Ahoj. Díky, že jsi udělal čas, budeme se bavit o zajímavém úseku našich dějin, o tom, jak jsme skončili v ruském náručí. Otázka zní, museli jsme skončit v ruském náručí? A já si hned na začátku odpovím, no vlastně jo, mně nenapadá, že by to vůbec jako mohlo skončit jinak. Nikdy to není stoprocentní. Inu, historie. Historik ale musí říct to ale. Ale možná si řekneme, že všechny ty parametry, které popíšeme, když začneme někdy na začátku druhé války a skončíme až v 48., že toho bylo tolik najednou a tak komplexní, že museli, měli, bylo to nezvratné, je to hodně blízko tomu. Je tam spousta věcí, která v podstatě potom nemá cestu zpátky, což některé ty uzlové body si popíšeme i během války třeba. Ale na druhou stranu můžeme nechat nějaké procento třeba neutrality, podívej se, jak skončila Vídeň, podívej se, jak skončilo Rakousko, které se nakonec vyvázalo z té sovětské zóny až v roce 1955. Bylo rozděleno také a nakonec je neutrálním státem. Takže kdybychom skopírovali jako rakouský model, tak Rakousko možná ano, ale tam je to přece jenom trošku jiné. Tam třeba i když kandidují komunisté po roce 45, tak naprosto propadnou. Takže no, ten důvod není jenom Rusko, ale i ten vnitřek. Tam bude i jako vnitřní třídní energie trošku jinak směřovaná. Je to úplně jiné. Stejně mi to nedá, abych se ještě jako nepozdržel u toho rakouského momentu. Mohla tam hrát roli jistá vzpomínka na to, že byli prostě velmoc, že byli mocnářství a tak je to netáhlo k tomu jako dělnickému tónu? Tak na druhou stranu bych ale mohl říct, že zrovna Rakousko a Vídeň konkrétně má velkou levicovou tradici a je velmi levicové, tak, ale není komunistické. To je ten ohromný rozdíl, že u nich levice se nikdy nepřelomila do toho sovětského bolševického, ale do toho socialistického. Podívej se, jak je Vídeň vystavěna mnoha sociálními byty té vídeňské radnice. Do dneška, podporu tam vlastně i ty sociální demokraté mají. Ale je velký rozdíl mezi sociálně demokratickou tradicí a komunistickou tradicí. No, a u nás je to možná ta křižovatka, že ti relativně silní komunisté za první republiky tady mají určité zázemí, které prostě v Rakousku neměli. Ostatně my jsme jedna z mála zemí střední Evropy, která má ještě za první republiky komunisty legálně. Oni mohli normálně fungovat v parlamentě. Takže máme úplně jiné podmínky a jsme jiní i v tom, že Rakousko je obsazeno jako ta německá součást říše. Také jsou tam ty zóny velmocí, ty čtyři, které si rozdělí v Rakousku. No ale Rakušanům se, když odbočím, povedl ten huselský kousek, že velmoci je uznali jako první oběť, nikoliv jako spolupracovníka Adolfa Hitlera. A to bylo po válce samozřejmě klíčové, to rozhodování, jakou kdo měl roli i z těch obsazených a okupovaných zemí. A vždy znovu a znovu připomínám, díky bože, nebo díky pánové za atentát na Heydricha, který určitě v tomhle tom hrál velikou roli. Nesporně. Ale pojďme k tomu tématu. Pojďme se tedy bavit o tom, jestli jsme opravdu směřovali nezadržitelně do té sovětské náruče. Já bych to totiž datoval až k tomu dělení těch vítězných mocností, ale ty jsi říkal už od začátku druhé světové války. Několik momentů. Začátek války to nikdo ani nemůže očekávat, protože je tady pakt Molotov-Ribbentrop, Sovětský svaz se spojí vlastně s Hitlerem, rozdělí si Polsko a teprve v 41. roce, když je napaden Sovětský svaz, tak se to všecko obrací. Ale zároveň, jakmile je napaden Sovětský svaz, tak je to vlastně v úvozovkách šťastná chvíle pro Edvarda Beneše, protože on to za A předpokládá a za B chce jinou mezinárodní politiku nebo jinou diplomacii Československa. Už ne opřenou jenom o Západ, ale opřenou o Západ i o Východ. Což je dost zásadní změna v jeho směřování v předcházejících letech, kdy do Mnichova byl jasně orientovaný směrem na západ, nebo už dřív začal pochybovat? Ten západ je jednoznačný z hlediska Francie, to je ten hlavní spojenec. Ale třeba Československo už má z roku 1935 smlouvu se Sovětským svazem, což je taky docela jako zajímavé, kdy už nějaká kooperace tady vlastně probíhá. Už v roce 1937 jede osobnost Firlingera jako vyslance do Moskvy, což bylo pak velmi složité po tom začátku války, respektive při neexistenci Československa, jak vnímat třeba diplomaty. To je prostě teprve po napadení Sovětského svazu se to zase v uvozovkách narovnává. Ale ta první křižovatka je rozhodně během války a souvisí s naší diplomací, souvisí s Edvardem Benešem
a souvisí s tím, co se odehraje v Moskvě v roce 1943, což je Československo-sovětská smlouva. Tak jak to souvisí s Edvardem Benešem? Jednoznačně to souvisí s jeho rozhodnutím podepsat se Sověty smlouvu. Souvisí to s tím, že chtěl v uvozovkách, abychom byli jakýmsi chimérickým mostem mezi Východem a Západem. A podepsat smlouvu o spolupráci, o obchodní výměně. Smlouvu o spolupráci, smlouvu o spolupráci, kterou si Beneš chtěl zajistit budoucnost Československa garantovanou také Sovětským svazem, což bylo velmi důležité. Zároveň je to smlouva, která vlastně mluví o jakémsi partnerství a je tam třeba jeden odstavec, který se potom nevyplatí Československu. A je to odstavec o tom, že žádný z partnerů neučiní něco, co by druhý považoval za krok proti sobě. Uh-huh. Jo? A když přeskočím, jakmile jsme chtěli Marshallův plán a chtěli jsme vstoupit do té americké investiční zóny v Evropě. Stalin řekl, že to je vměšování. Že to je podle smlouvy. To znamená, ta smlouva je hodně důležitá. Uh-huh. A je důležitá nejenom z toho, že mezinárodně jsme v podstatě překročili určitý rámec, který nám třeba západní velmoci říkali, nedělejte to. Britská diplomacie je velmi kritická. A říká, nedělejte žádné separátní smlouvy, vy malé státy. Pořád jsme v logice velmocí. Ale přitom Beneš cítil, že je tu ohrožení těch malých států a jejich celistvosti. A že tedy byl konzervativní, řekněme, k tomu stanovisku, nebo opatrný k tomu stanovisku z té Británie. Říkal si, to jsou jejich zájmy. To oni nám neradí, to oni jenom prosazují svoji doktrínu. Beneš na druhou stranu hraje pořád ten půdorys velmocí. On v podstatě i po vzoru první války a jejího konce vidí, a bylo to tak, to byla jenom copy-paste, prostě skopírovaná situace jenom s jinými velmocemi, že velmoci, nakonec jsou to ty čtyři, které se posadí k tomu stolu, prostě ta Francie je tam trošku jako upozaděna, jsou to hlavní tři, Británie, Amerika a Sovětský svaz, že velmoci budou rozhodovat o tom světě. On na tomhle půdorysu hraje, ale jakmile se spočítá, že jednou z těch velmocí bude Sovětský svaz, tak chce být blízko. Chce vlastně být tak znovu miláčkem velmocí. A to má logiku. V něčem to logiku mělo. Má to jeden zásadní problém. Sovětský svaz není standardní partner. To je to, že ty hraješ jako velmocenskou hru na půdorysu toho, co znáš. A samozřejmě jsou tam zájmy od Francouzů po Brity, dokonce po Američany samozřejmě. Ale Sovětský svaz není ten, který by dodržoval slovo. Není ten, který by nezneužil jakoukoliv smlouvu pro svoje imperiální cíle. A což se začne brzy projevovat. Když ještě britské ministerstvo zahraničí v roce 1943 varuje Beneše před tou cestou do Sovětského svazu, říká, počkejte na konec války, počkejte na naše dohody a uvidí se. A Beneš má pro sebe a pro své lidi, Jana Masaryka a další, jasný argument. Byl tady Mnichov. Smlouvy nebyly dodrženy. Já musím pojistit budoucnost Československa i s jinou velmocí, to znamená se Sovětským svazem. Zase to logiku má. Zase to má logiku. Kdyby tam nebyl Stalin. No, to je... Vůbec to je strašně zajímavé si připomenout, jak i v dnešní době velmi často někteří politici nebo političní komentátoři zvedají obočí a říkají, Putinovi se nedá věřit, vždycky se zachová po svém. To tak historicky vždycky bylo. Nepřekvapujme se tím. To je jejich modus. Vyvendy. Je to imperiální modus v rámci zájmu. Je to, že se nedodržují smlouvy. A ještě jednu věc bych tam jako k tomu přisadil, když se Beneš ocitá v tom prosinci 43 v Moskvě, tím dojde k mimořádnému posílení toho komunistického exilu. Najednou ty seš až do 43. v situaci, kdy je tady Londýn, který je vnímán i protektorátním obyvatelstvem, to je ta naše vláda, to je ten náš Beneš. Když si čteš po Heidrichiádě, jak Hácha odsoudí i Beneše a zrádnou emigraci, a je to ten Londýn jako ten cíl. Ale najednou, což samozřejmě fakticky už bylo, je podobně silný Gottwald. Protože se Sovětským svazem za zády, s realitou těch vojsk, která doputují, což bude ten další moment, ten druhý, jeden diplomatický a druhý vojenský, která doputují do střední Evropy a do Československa, tak se najednou z moskevského komunistického vedení stane podobně silný partner pro budoucnost Československa. Jsou to ty dvě zahraniční enklávy, které se berou za naši věc. A přesně tak, a když už si řekl takhle dvě, tak to do té doby vůbec nebylo automatické. Během začátku války se třeba diplomaté jako Štefan Osuský v Paříži nebo Milan Hodža, než zemře v roce 1944 v Americe, snaží vytvářet jakési další centrum. Říkat Beneš to zkazil, my s ním nechceme jít, my chceme mít vlastní centrum. Beneš to zvládne, že se stane opravdu tím jako pokračovatelem své vlastní politiky. Ale nikde není automaticky dáno, že Gottwald v Moskvě bude mít stejnou sílu, že to nebude jenom nějaká separátní komunistická emigrace, která se pak vrátí do Československa a zase se budou hádat v parlamentě, když to přeženu. Ale najednou má úplně jinou sílu. Má dosah samozřejmě i do protektorátu ve smyslu komunistického odboje, který si získá samozřejmě nějakou pozici i obětmi a lidmi, kteří bojovali proti nacistům. Takže ten předpoklad je mezinárodní, ale předpoklad je i vnitřní,
v té náruči ruské, že českoslovenští komunisté se stanou relevantním partnerem pro budoucnost toho státu. To je ohromná změna, kdy ze strany, která šla proti státu a byla nedemokratická, se stane státostrana ve smyslu státotvorné. A je to tak, že ten Beneš toto nemohl předpokládat a je to spíš ukázka brilantní politické práce Rusů a Gottwalda, anebo ten Beneš tomu vědomě tím svým krokem, tou cestou do Moskvy vlastně otevřel dveře? Rozhodně tomu vědomě otevřel dveře ve smyslu vtažení komunistů do té politiky a zároveň v tom byla jistá míra naivity a nepředstavitelnosti, co se může stát. Protože měl za to, že vznikne nějaký levicový proud v tom Československu, kde budou i komunisté, ale komunisté se s nikým spojovat nechtějí. Oni chtějí ty ostatní strany spíše požerat, jako se to stalo sociální demokracii. To je ta dobrá připomínka už na začátku s tou Vídní a s tím Rakouskem, že opravdu rozlišujme, levice je jedna věc, ale komunisté to je ještě jako jiná kapitola. A komunisté se zároveň stávají vlastně instrumentem Moskvy, což je také důležité. Ale Československo má přece jenom, když budeme směrovat ke konci války, a jsme u toho vojenského, má přece jenom jednu výhodu, tu drobnější, že na část území vstoupí Američané, ale tam už vidíme, že politické dohody jsou silnější než armádní logika. To je ta věčná debata, proč Američané nepřijeli do Prahy. Přesně, Plzní vedená čára, nebo kousek za Plzní vedená čára, kde se hold má zastavit. Tady se prostě udělala čára a ten sovětský ruský voják vstoupí do té Prahy. To je prostě to, co muselo být. Ale to, co chci zmínit, ta výjimka Československa v rámci východní Evropy, když to takhle nazvu, je ta, že sovětské vojsko opustí Československo. Tady není noha ruského vojáka následně, což my žijeme situaci, kdy jinde byli přítomni v rámci východu Maďarska, v rámci Vídně, ostatně ta zóna. Ale Československo bylo bráno jako ten demokratický stát, kdy není vlastně žádný důvod, proč by tady sovětský voják měl být, takže se stáhli. Tak to je další moment, kdy my je tady nemáme na podporu nějaké komunistické revoluce. Ještě bych se ale vrátil do té druhé světové války. Myslím, že jsme se toho dotkli, ale věnujeme tomu trochu víc času. To je ten příchod té sovětské armády s československými jednotkami z Buzuluku až do Prahy. Který samozřejmě má obrovskou sílu z hlediska prezentace, propagace, nejen tedy tu vojenskou sílu, ale i tu propagandistickou, řekněme. Politickou i s Ludvíkem Svobodou jako osobnosti budoucího ministra obrany. Takže popovídej o tom chvilku, prosím tě. To je hrozně důležité, protože zase byla tady realita britských letců a západní armády a Tobruku a bojů u Dunkerku a toho, že tady máme vlastně západní, dokonce africké jednotky. A pak je tady velmi silná ta sovětská jednotka, respektive ti, co jsou pod sovětským velením. Ale už tam se projevují ty komunistické hádky, že komunisté velmi tvrdě zasahují i do té armádní logiky. Kde tam je třeba otázka, kdo povede tenhle sbor. Tam je generál Kratochvíl. Tam není svoboda v první chvíli, no jako ten úplně hlavní. To mi prosím tě pověz, jak se ty díváš na tu strašlivou řeš u Dukly. Protože to nebylo vítězství. To byl fakt strašný masakr a hodně českých jednotek. A z toho, co jsem já načetl, tak jako se kloním k tomu, že sovětské velení si řeklo opravdu, tahle ta jednotka jsou potíže, tak je tam pošlem a uvidíme, jak si chlapci poradí. A když se pak maličko zredukoval ten vliv těch českých horkých hlav nebo těch silných osobností, takže to šlo jako politicky velmi pěkně ruku v ruce s tou dlouhodobější strategií. Jsem podezřívavý, anebo bys s tím souhlasil? Jsi trochu podezřívavý. Na druhou stranu já bych tam klidně viděl i vojenskou logiku, proč nasazovat svoje životy vojáky, svých vlastních vojáků, když si oni mají osvobodit svoji vlast. To zase není jako nerelevantní. Má to logiku. Ono to má nějakou vojenskou logiku, ale mezi tím tam nastane jako hádka mezi naším ministerstvem obrany v Londýně, takové velmi opatrné telegramy, jednání, kdy se do čela místo Kratochvíla má dostat právě Ludvík Svoboda, který je prosazován sovětskými maršály a sovětskými generály, protože jde na ruku Sovětům reálně. Takže i v té armádě se objevila vlastně politická karta. To je také důležité, jak se to promění válkou, že předtím armáda měla být výsostně apolitická i za první republiky, včetně jako neexistence volebního práva u vojáku a podobně. Zatímco tady najednou ti vojáci přicházející z východu mají ideologické jasno a vlastně začnou prosazovat komunistickou politiku. Vznikne vojenské zpravodajství pod Bedřichem Rajcinem, což je čistě vnitřně komunistická záležitost, která se prostě jako plíživě v té armádě projeví. Takže máš tady hned několik momentů, kdy, já bych to skoro řekl úplně to klasicky, klauzevicovsky skoro, že část těch politiků a lidí se připravuje na minulé války. Ale komunisté a sovětská politika je jiná. Je dravá, je bez pravidel, bez skrupulí. Stalin Benešovi řekne, že samozřejmě garantuje hranice Československa. Jen co sovětské vojsko dojde na Podkarpatskou Rus,
tak je všechno. Přijede tam československý ministr Němec, aby začal řídit zemi a najednou zjistí, že ji řídí sovětští generálové. Mm-hmm. A naše politika dostane informaci, že lidé si přejí být součástí Sovětského svazu a v plebiscitu to vyjádří. Což je ale přece výborné, to není tím pádem v ty události posledních let v Evropě, v širší Evropě a ve světě, to není nic překvapivého. No, jsou to pořád stejné modely. Takže vlastně svým způsobem ta nevypočitatelnost je předpokládatelná. Je to úplně jasné, kdybych vzal úplně jako ošklivý a takový manipulativní příklad, když obsadíš aktuálně Doněckou republiku a budeš se tvářit, že jsou tam všichni Rusové a chtějí do Ruska, a pak uděláš po obsazení plebiscit a řekneš, podívejte se na Krym. No to je přesně to, co mám na mysli. 80 let žádný čas. Je to stejný modus operandi, který funguje v kombinaci imperiální choutky a v kombinaci v podstatě manipulativních argumentů. Ale musíme připomenout také v kombinaci s obrovskou inteligencí, s brilantní strategií a s velkou pracovitostí. Že oni jsou připraveni, jejich strategické postupy jsou fakt dotažené do konce a proto pak tak často dochází k tomu, že ten zbytek světa se nestačí divit a máme všichni pocit, že si tu hlavu ukroutíme, jak se tam ten Rus zase dostal. Jako těžko se mi to říká, ale čistě z hlediska výsledků jsou dobří. No, protože jsou zaměření jednoznačně na jeden cíl a nemají ohledy. V podstatě a ty ohledy jim úplně nevadí v rámci té jisté síly, kterou mají, kdo je požene k odpovědnosti v úzovkách. U Stalina to bylo úplně jednoznačné. Tam nebylo, kdo by ho pohnal k odpovědnosti. On byl velmi silný poválečný hráč. Tam se řešilo jako spíše to z hlediska západních mocností, aby se komunistická vlna nepřelila ještě dál. Jo. Ale jemu se vlastně podaří obsadit východní a střední Evropu z velké části vojensky, u nás vojensko-politicky by se dalo říct. Takže ta náruč je hodně připravena. Ona je připravena diplomaticky, je připravena vnitrokomunisticky, je připravena sovětským vojákem. A nepodcenil bych jednu věc, kterou dneska taky už těžko jako emočně si neuvědomíme. Je tady v podstatě, jak bych řekl, jako velké jméno toho Sovětského svazu. Ti lidé to berou pozitivně. Z velké části jsou to ti, co nás osvobodili, jsou to ti, kteří porazili Hitlera. A opravdu jako nesmírně jako fantastickým způsobem, neuvěřitelným a zašílených obětí. A zároveň je tady poválečné očekávání, že tak už jsme si prožili dvě velké války a chceme jiný systém, chceme fungovat jinak, chceme fungovat po socialisticku. To je teze, kterou používá i Beneš, že on je ten socialista vlastně. Ale této dělení, jak si říkal, kde je hranice socialisty a hranice komunisty a hlavně hranice komunisty s imperiálním zájmem. Mm-hmm. Tak když to všechno sečteš, ocitneš se v roce 1945. Nehledě na to, i v jednom z dílů v předchozích jsme to říkali, že komunisté byli skvěle připraveni z hlediska programu, který vnutili tomu Londýnu. Takže takhle si ty kostičky za sebe jako poskládáš a najednou zjistíš, že máš v republice nesmírně silnou komunistickou stranu. Máš tady mezinárodní smlouvu se Sovětským svazem, který začne v podstatě ingerovat do našich vnitřních záležitostí. A pak jsou to ty křižovatky. Jedna křižovatka je rozhodně 43. a ta smlouva. Uh-huh. Druhá křižovatka je 45. košický vládní program. A zase symbolicky. Ono to má nějakou logiku, ale je to velmi symbolické. Ta vláda se vrátí do země z východu. Uh-huh. Protože ta země je osvobozována poprvé z východu. My vlastně končíme až do 8. 9. května u té Prahy a ve středních Čechách. Ale poprvé po té Dukle a potom to se odehraje, vlastně je osvobozen východ republiky Košice. No proto je to košická vláda. Ale on skrze východ se vrací i ten prezident. Uh-huh. Uh-huh. Takže ten, co seděl celou válku v Londýně, se vrátí z toho východu. To je, jak zpátky se řekl, symbolické, propagandistické. A do politiky patří symboly. To tak prostě je. A velmi, velmi dobře se to použije. Takže to je další kamínek k té ruské náruči, že vlastně ta východní karta je nesmírně silná. A otevírá se širší a širší. A širší náruč a další křižovatkou, kterou vlastně my už takhle nevnímáme úplně zásadně, ale třeba doboví komentátoři jako Pavel Tigrit, Helena Koželuhová, Luděk Forman, to popsali Tigrit asi jako nejpřesněji, což je Maršalův plán, což je ten okamžik, kdy vlastně ano, my pojedeme do Paříže na tu konferenci, vláda se tak rozhodne, budeme řešit ty americké investice, které směrují jako i do Československa. A které velmi pomohly Západu, aby se dal dohromady. Ten Západ šel nahoru, Maršalův plán je prostě jako úžasná věc. A zároveň je to vstup Ameriky do Evropy, to se nezastírejme. Ano. Bylo to v rámci zájmu a ekonomiky, investic a toho, co se navrátí té Americe. To vytváření pozice pána světa, které Amerika jasně nabrala s koncem druhé světové války, tady ukazuje jednu ze svých politik a jednu ze svých strategií. A není to jenom o ekonomice, je to o mentalitě. Vem si, že Evropa za první naší republiky v našem vnímání, to je kombinace té francouzské kultury a toho anglosaského stylu. Jo? My tak na tu Evropu, když cítíme pojem západní, tak to jsou tyhle dvě země. No.
během první desítky let po druhé válce se Evropa amerikanizuje i z hlediska kultury. Mm-hmm. Ty najednou ten Američan, který přijde se svojí filmovou kulturou, od žvejkaček po čokolády, když to trošku přeženu, tak je to amerikanizace i té staré Evropy, ale my jsme sami udělali tu záklopku, my jsme řekli nakonec Marshallově plánu ne, protože Stalin řekl, pánové, to by, byl to by bylo proti mně a tím pádem do té Paříže. Uplatňují tento článek naší smlouvy. A do Paříže se nejede a Tigrid napíše, tady se to láme. Tady jsme, ne až v únoru 48, kdy Tigrid shodou okolností naštěstí někde v Bavorsku a už se nevrátí. Mm-hmm. A když si pro něj přijdou, protože je na seznamu jako jeden z prvních. Ale on už v tom 47. napíše, tady se to láme. Tady v světu říkáme, že patříme na východ, když jsme začali otázkou po náruči, tak je to ta náruč, která je vlastně tímhle způsobem otevřená od toho 47. A pak je tady ta velká otázka pro mě, nebo je to jako velká osobnost, my přece máme celá léta ministra zahraničí. Jan Masaryk. Jakou roli hraje Jan Masaryk? Dědictví po tatínkovi. Kde je ta role toho aktivního politika, což je ale několik stínů, které se s ním nesou a ukáže se to v tom 48. roce. Dělá teda tu zahraniční politiku opravdu ten Honza Masaryk, nebo ji dělá někdo jiný a jak? Uh-huh. Je tam jako persona kvůli svému jménu a v podstatě ctěný lidmi opět po válce? To jsou totiž ty věci, které jako tak podle mě trošku pootevřel, nebo otevřel i ten film, který mu byl věnovaný. Jak to teda bylo? Byl to vlastně jako depresivní bon vivant, který je takový trochu lenoch, když to řeknu úplně škaredě, anebo to byl skutečně muž, diplomat mezinárodní pozice, který vědomně nese a posouvá dál dědictví svého otce. Když to položíš takhle jako vyhrocené opravdu do extrému, tak ten první extrém je mnohem blíže realitě, než to, že bychom měli skvělou diplomatickou hvězdu, kterou všichni přijímají. Ano, to jméno je velké. On má velkou mezinárodní zkušenost. On skvěle umí jazyky, mimo jiné, což je taky jako ne úplně automatické mezi českými politiky dlouhodobě. Do dneška. Je to Weltman, bychom řekli takhle. Ale je to Weltman včetně toho, že s ním zmítají psychické problémy, patrně po mamince, protože Charlotte měla obrovské maniodepresivní stavy. Takže on to má po té matce. Ostatně celý jeho život je tak trochu jako ve stínu toho otce, s kterým jako má velmi těžké vztahy už od mládí. Od doby, kdy ho vyloučí z gymnázia pro směšnou krádež nějakého cylindru školnímu inspektorovi, po dobu, kdy skolabuje v té škole a nejde k maturitě a táta se naštve a pošle ho do Ameriky na zkušenou. V Americe skončí v psychiatrické léčebně a Charlotte si pro něj musí zajet před první válkou. To není kariéra diplomata. Potom samozřejmě, nebo ne samozřejmě, s tatínkem prezidentem a s tím velkým jménem, je vyslancem, je diplomatem, ale to jméno funguje za války. To jméno funguje zcela mimořádně do protektorátu. On, když se posadí před ten mikrofon BBC, on, když má tu svoji emoci a dokáže ty lidi posilovat, je nesmírně oblíbená osoba, protože mluví jejich jazykem, ve smyslu i toho lapidárnějšího jazyka, ne toho šroubovaného nebo sociologicky pištivého jazyka Bereše. To všechno ano, ale je to tedy skutečně po roce 45 skutečný ministr zahraničí? Ani náhodou. Zahraniční politiku si dlouhodobě drží Edvard Beneš. V podstatě on je tam ten kvazi minister zahraničí po dlouhá léta. On nastaví tenhle půdorys a ten Masaryk mu v tom vlastně má jako pomáhat. On není takhle aktivní. A druhá věc je, komunisté mu posadí na ministerstvo zahraničí Vladimíra Klementise, komunistu, jako státního tajemníka, který řeší ten vnitřek, který reálně řeší ten úřad za toho eufemisticky řečeno nepracovitého ministra. A pak se dostáváš do období krizí. My potom jako řekneme si Masaryk, řekneme si ty jeho bonmoty. Jo, bonmot ve smyslu, Beneš říká, že budeme most mezi východem a západem, ale Jan Masaryk říkal, ale po mostech se šlape. Hezký bonmot. Nebo bonmot ve smyslu návratu z Moskvy po Marshallově plánu. Odjel jsem jako ministr zahraničí, vrátil jsem se jako Stalinův pohůnek. No, to se cituje docela často. No tak to je hodně krytí reality. V rámci Stalinova pohůnka už je to možná několik let, kdy fungujeme pod tlakem sovětské politiky. A odjel skutečně jako svébytný ministr zahraničí s Klementisem za zády a s Benešem, který se chce dělat mezinárodní politiku. Jan Masaryk je za mě spíše, ví to bezní, velké jméno, které nedosahuje velikosti otce. A
to, co může bavit jako i psychologicky otec. Je to prokletí. Je to prokletí jména. Velký, silný, slavný, úspěšný otec. Bylo to v té rodině i Alice, která se snaží jako toho tatínka dohánět a pak mu dělat jakoby tu kvazi manželku, že ho hlídá, aby ten tata měl ten obrázek jako správný na té veřejnosti. No ale Jan Masaryk není ten, který v únoru 48 podá demisi s ostatními ministry. No byť právě. Na něj spoléhá. No neudělá právě. To. On vlastně ten, byť si myslím od začátku bláhový krok s tou jako skupinovou demisí, tak on ho odsoudí k neúspěchu, protože on udrží tu vládu usnášení schopnou, on umožní, aby to fungovalo dál. Tak pak je tam ta odbočka, že když ten 13. ministr rezignuje 25. února, tak stejně už je to neústavní, ale Beneš už to nebere v potaz po tom tlaku, který je vyvinut. Ale Masaryk nevstane jako ten demokratický politik a neřekne pozor, tady je nebezpečí komunistické vlády. Naopak, Masaryk je ten, který si sedne do té Gottwaldovy vlády jako ministr zahraničí. Je to oportunismus? Je byl to vydírán? Co to je? Všechno dohromady to může být. Možná bych nemluvil jenom o vydírání, byť tam mohlo být, některé věci to naznačují, nebo oportunismus, co od sebe sám chtěl. Ale co s ním bude? Má odejít do emigrace? Chtěl zůstat ve světle ramp. To je podle mě jako jednoznačné, ať už to cítil jako nebezpečně. A vůbec bych nepodceňoval, my tak jako zahlížíme na ty dějiny a na 48. a abych nerad, aby to vyznělo, ten Masaryk, ten to, jako, to bylo teda špatný. Je to i těžká osobní psychická situace. Když máš člověka, který má psychické problémy, byť ve velké funkci, tak jakmile se ocitne pod tlakem, tak to musíš brát tak, že to musí souviset s tou psychickým zdravím, psychickým nastavením. A samozřejmě definují se i takové ty otazníky, zda mu Gottwald nabídl, že bude prezidentem po Benešovi. Jestli ten oportunismus, ale to opravdu říkám. Teď jsme hodně na poli kdyby. Teď jsme, říkáme to předem, že je to taková kdybylogie. Ale to všechno může hrát roli. Jsou to prostě věci, které jsou dohromady. Ostatně Beneš taky nerezignuje po 25. únoru, ale až v květnu v rámci ústavy. Ono se to celé zdá, že to vlastně nějak jako běží vlastně dál. Tohle, promiň, cená poznámka, protože on vlastně i Beneš nakonec, byť již oslabený, opravdu jim vlastně těm komunistům taky trochu umetl cestu tím, jak se choval v těch nejkrizovějších okamžicích. No tak byla to opravdu ta obava, že by milice prostě zahájili občanskou válku, anebo to bylo prostě, že si řekl, že to vzdal a že to zabalil. Zase musím říct všechno dohromady, ta obava tam je. Ta obava je na místě. Je na místě ve chvíli, kdy mu i Zápotocký vyhrožuje při těch jednáních, že v těch fabrikách to může bouchnout a vy musíte udělat. To je obava, to je výhruška, to prostě tak je. A on třeba vidí, co se děje v Polsku, Armia Krajová versus Rudí a že se tam střílí vzájemně. Právě to, my chceme komunisty a my nechceme komunisty. To je, a zároveň je to oslabený člověk. Fyzicky, lékařsky, po mrtvicích, arteriosklerózou, prostě je to člověk, který se stáhne vlastně bezprostředně po únoru do ústraní, ale zůstane prezidentem. Takže Jan Masaryk zůstane ministrem a Edvard Beneš zůstane prezidentem. My tam děláme takové ostré řezy v těch dějinách rádi. 25. února spadne opona a teď všichni budeme v totalitě. Ale rozhodně ty první měsíce nevypadají tak, že by lidé, kteří garantovali ten předchozí vývoj, zmizeli. Ano, Jan Masaryk tragicky umírá v březnu 1948, Edvard Beneš odstoupí v rámci květnové ústavy a umírá v září 1948. Ale třeba Klement Gottwald jako nový prezident si nechá kancléře Smutného, který byl kancléřem Edvarda Beneše, než ten teda zjistí, že by byl zatčen a uteče do zahraničí znovu do exilu. Takže ty přechody bývají pozvolné. A tady je to pozvolné i z hlediska toho, že ti lidé zůstali vlastně ve svých úřadech. U Masaryka je to i aktivní rozhodnutí. Beneš se nerozhodne rezignovat, ale Masaryk se rozhodne vstoupit do jiné vlády. K Benešovi nemohu si odpustit poznámku více či méně kousavou. Ono zkrátka, i když člověk je hodně nemocný, ono se té funkce blbě vzdává. No to bez souvislosti na čas, kontext a podobně, to jenom tak jako bez souvislosti. Přesně tak. A u Jana Masaryka poté, co posloucháme, jak si na něj poměrně přísný, nemohu se nezeptat. Byla to sebevražda nebo to byla vražda? Nevíme to přesně, to znamená, tvůj že pocit. Můj pocit. Já můžu jenom pocit. Když hrajeme na to kdyby, hrajeme dneska víc na kdyby. Můj pocit je takový, že je to něco mezi aktivní vraždou, o které se taky hovoří v rámci NKVD a komunistů a tak dále, a mezi sebevraždou ve smyslu psychického stavu a skočení z okna a řešení nějaké situace. No právě, a co z toho teda? Já jsem někde mezi v situaci, kdy byl ve velmi těžkém psychickém stavu. Z těch všech informací, které máme, jsou to teorie od kriminalistických po další,
Mám za to, že tam třeba funguje strach v ten konkrétní okamžik, buď se mu někdo dobývá do bytu, nebo už tam je, víme, nevíme. Takže můj kdyby logický pocit je, že na tu Římsu vyleze sám v rámci velké obavy, že tam bude nějaký atak na něj a pak z ní spadne. To řeknu takhle jednou, je to opravdu někde mezi. Nemyslím, že je to aktivní sebevražda a zároveň si nemyslím, že někdo tam prostě stojí a vyhazuje a drží ho. A vyhazuje. Je to něco, něco, kdy si nejsme v těch, vteřinách, v těch minutách na tom parapetu Černínského paláce, kdy jako muž asi ve velkém strachu na něj vyleze a pak skončí dole. To je prostě můj pocit spíše z toho, než že bych si hrál na odborníka a řešitele té situace. Ale zase, my se mnohdy zabýváme tou jako fakticitou, jak to teda bylo. Ale když poodstoupíme, tak ono to funguje jako obrovský symbol. Mm-hmm. To, co v těch dějinách, neříkám, že mnohdy nejde o to, jak to bylo ve skutečnosti, ale jde o to, jako jak to zahrálo do toho veřejného prostoru. Jo? Najednou i tahle tragická, ta oblíbenost u veřejnosti, tahle tragická smrt a zároveň velmi symbolická půvozovka dva týdny po převzetí moci komunisty. Je pohřeb z Panteonu s kytičkou sněženek u hlavy a podobně. Tak to je obrovský symbol, kdy mimo jiné si proto Jan Masaryk nese spíše pozitivní obraz, než to, aby někdo kriticky napsal dějiny jednoho diplomata. Mm-hmm. A tím už jsou karty rozdané. Tím jsou tam karty... už pak není co řešit. Tím jsou karty jednoznačně rozdané. Teď jsme se ocitli reálně v té sovětské náruči po únoru 48. Navíc ještě v kritické sovětské náruči, kdy se samozřejmě části sovětských představitelů nelíbí, že Gottwald to udělal parlamentně a bez pořádné krve a bez pořádné revoluce a vlastně buržoazním způsobem převzal moc, kdybych to trošku parafrázoval. Nebyla ta revoluce, co by chtěli ty mladí třeba. To je ještě ta hruza představit si, že ono to taky možná mohlo být mnohem, mnohem horší. Jako a, ale když už dneska tě mám v té ochotě bavit se trošku o kdyby, prosím tě, zkus stručně vytvořit opravdu jako alternativní příběh historie, co by se muselo stát jinak, abychom v té náruči neskončili. Protože mně připadá, že tam ty vyhybky téměř neumožňovali, aby to vypadalo jinak. Dobře, tak v 43. by Beneš teda nejel do Moskvy podepisovat smlouvu. No a tím už se ocitneš na úplně jiném půdorysu. Já jsem si s tím dokonce kdysi hrál v jednom článku v rámci jako takzvaný alternativní dějin. Mm-hmm. A ten článek jsem nazval něco ve stylu generál Patton dobývá Hodonín. No, že by jenom jeli dál, že by tam nevyply ty motory za Plzní. No a teď si vím, kdybychom to udělali, tak opravdu to je velká kdybologie, tak ta americká armáda dojde tak maximálně na Moravu. Uh-huh. A máme Čechy obsazené Američany a Slovensko obsazené Rudou armádou. Ty armády by tam zůstaly, protože by se držely v klinči v rámci jednoho státu, nebo by odjeli. To už je jedna záležitost. Já jsem si s tím hrál až tak daleko, že tím pádem komunisté jsou mnohem aktivnější v slovenské části, zatímco v Čechách jsou drženi zkrátka v rámci americké správy a teď se to řeší, jak to bude. No a nakonec by to mohlo dopadnout tak, že se vezme ten papír, který dokonce Husák se Šmitkem během slovenského národní povstání napsali, že by se Slovensko mohlo stát svazovou republikou Sovětského svazu. Takže v alternativních dějinách tím vznikne Česká republika někdy kolem roku 55, kdy se stáhnou američtí vojáci a Slovensko zůstane 17. 18. svazovou republikou Sovětského svazu. A my bychom byli tedy jednoznačně v západní zóně vlivu. A teď už mě hlavou běží všechny konsekvence spojené s železnou oponou a podobně. Ale můžeš to hrát právě proto, že třeba protektorát byl jiný státní útvar než slovenský štát. Ty vlastně, když dojdeš na hranice, tak bude Slovensko patřit k té vítězné části nebo k té obsazené, protože bojovali proti Rusům. Jasně. Takže čistě, kdybychom seděli u stolu jako představitelé dvou mocností, bez problémů bychom našli dostatek důvodů pro to, proč je správné téměř jakékoliv rozhodnutí. Jestli chceš alternativní dějiny, tak v podstatě můžeš si ty křižovatky udělat trošku jinak. Skvělé, děkuji moc. Díky. Co jsem se naučil, zaklikněte si odběr.